Vítáme vás u jubilejního 300. vysílání kabelové televize Hoštka. Již 15 let vám přinášíme nové informace a reportáže z Hoštky a okolí. V pátek 26. června pro žáky naší základní školy skončil letošní školní rok. Po převzetí vysvědčení se všichni shromáždili před školou. Tady se s nimi několika slovy rozloučil ředitel základní školy magistr Radovan Rigr a také starosta města inženýr Miloš Gruber. Vítám vás na slavnostním ukončení školního roku 2008-2009 v základní škole a mateřské škole Hoška. Již tradičně školní rok bilancujeme zde před školou. Vím, že tato část bilance je pro vás určitě ta část příjemnější, ale ani známky, které jste dneska obdrželi, by pro vás neměly být trestem, měly by pro vás spíše být motivací. Dobrý den. Každý rok se tady setkáváme. Každý rok je to příležitost pro mě poděkovat za dobře odvedenou práci. Děkuju především učitelům za jejich neutuchající snahu z roztomilých prvňáčků vychovat úvabné slečny a mladé muže, kteří jsou připraveni pro život. Děkuji také ostatním pracovníkům školy, děkuju rodičům a děkuju i žákům, že přes velké svody se nakonec vydají tím správným směrem, aby skutečně pro ten život byli připraveni. V průběhu školního roku probíhá ve škole mnoho soutěží. Od těch sportovních až po sběr papíru a petlahví. Součástí závěrečného setkání před školou bylo i vyhodnocení všech těchto soutěží a předání cen nejlepším. Jedním z bodů bylo i rozloučení s paní učitelkou Květou Vávrovou, která byla mnoho let součástí sboru učitelů v Hoštecké škole. Poděkovat za dlouhodobou obětavou práci v přípravné třídě a popřát i hodně úspěchů do dalšího života. A mám hodně síly. Já už to mám za sebou. Vy to máte před sebou. Vás to čeká. Zatleskám paní učitelce. Nejslavnostnější okamžiky nastaly na závěr. Oficiální rozloučení se žáky, kteří naší školu opouštějí. Všichni obdrželi na památku malý dárek a nám nezbývá, než jim do života popřát mnoho štěstí a úspěchů. V měsíci červnu se v hotelu u Lišky uskutečnilo další setkání našich seniorů. Hned v úvodu starosta města inženýr Miloš Gruber seznámil všechny přítomné s děním ve městě, co už proběhlo a co nového se chystá. Když se scházíme, aby jsme si mezi sebou řekli, co ještě ve městě nefunguje, tak jak bychom si představovali, kde máme ty bolístky, ale na začátku, i když kvůli tomu se nechodíme, bych vám chtěl přece jenom se trošičku pochlubit, že se nám pár věcí zase v letošním roce podařilo zlepšit. Také zde byl osobně představen nový městský strážník pan Petr Pospíšil. S tím si za chvíli popovídáme před kamerou a představíme ho i vám. Podstatným bodem tohoto setkání byla návštěva manželů Havránkových, kteří spolu s paní Marcelou Veselou zavzpomínali na divadelní spolek Klicpera, který v Hošce po dlouhá léta působil. Části vyprávění si poslechneme a připomeneme si obrazem setkání tzv. Klicperáků, které proběhlo na naší radnici. Tak jak bych měl začít povídání o ochotnickém divadlu Klicpera v Hošce? No asi tím, že v roce 1945 se tady sešlo několik nadšenců Českého divadla, ochotnického divadla, no a začali uvažovat hned o tom, že by se spojili a začali by hrát i v Hošce České divadlo. Je třeba říct, že už v první republice v Hošce by mělo ochotnické divadlo určitou svou činnost. Mohu vzpomenout jedno, bohužel už jedno jediné jméno. Paměť mi tolik neslouží, abych jich řekl více. Ale vím, že to byl starý pan Maximovič, Josef Maximovič, který už za první republiky tady hrál v tomto ochotnickém divadle. Ale vraťme se do roku 1945. Takže skupinka nadšenců, především, kteří přišli z Chlumce nad Cidlinou, je třeba jmenovat Jindru Šťastnýho, Jindru Doudu, ale i další, kteří tady byli, pan Mikl, Josef Mikl, byla tady paní Vacková, byli tady
otec a dva synové Jelinkovi. Byla tady rodina Zahradničkova a nebudu dál pokračovat, prosím vás, ale 100% jsem nevyjmenoval všechny. Tito se nějak schromáždili, dali dohromady a začali tady s Českým ochotnickým divadlem. Když dovolíte, já představím. Marcelka Veselá, Jina Kajzrová. Iva Lindová, Štěpánková. Jindra Douda. Milena pro nás Kudrmanová, jinak Pokorná. Olinka Solničková, bohužel. Setlínová. Blanka jsem slyšel, tam Beranová, to je mi tak cizí. Ale jinak to je Blanka Kajzrová. Vedle Standa Pršek, paní Miklová, Toník Pavlík, Iva Pavlíková, moje žena Jiřka Havránková, no a já se jmenuji Havránek. Abych pozvala Havránkovi, oni se sami představí a jakou měli zásluhu na divadelním spolku, a takže to jsou učitelé, paní Jiřina Havránková, pan Josef Havránek, kteří tady žili v letech 65 až 68. 13 let. Ano, tak já jim předávám slovo. Ano, založila se tradiční festival divadelní v Ošce, divadelní Květen. Já teď nebudu vypočítávat, mám dojem, že možná, že tam máš v poznámkách, byl 6 nebo 7krát za sebou. No ano, a hned na to začaly divadelní přehlídky. Když řeknu, že se nám taky podařilo do Hoštky, já nevím, v kterým roce, protože upřímně řečeno, nepřipravoval jsem se na to, abych si dělal poznámky jenom tak z hlavy, taky v jednom roce, během května, se tady vystřídalo asi 6 divadelních souborů. Byly to přední divadelní soubory z Litoměřicka. Ano, pokud Kapku máte o nich povědomost, byli tady Máchovci z Litoměřic, to byl tehdy opravdu uznávaný divadelní soubor, který se zúčastňoval Hronova, čili národní přehlídky. Scéna Libochovice tady byla, byly tady psychiatrická léčebna, já už nevím, jak se ten soubor jmenoval, Zorník Beřkovic. Butonia, Roudnice tady byla, zkrátka, nemluvě o Štětí, že? To byl náš veliká konkurence a nutno říct, ano, Helich, říkám to dobře, ne, Štětí, magistr, ano, ale přesto se zúčastňovali Hošteckýho divadelního Května. Já úmyslně jsem se vyhnul jmenovat, prosím vás. Z této doby si netroufám nikoho jmenovat z jednoho prostého důvodu, protože tehdy, no jenom pro vás, pro takovou, teď to bude znít jako, že se chlubíme, ale my se opravdu máme čím chlubit, nemáme se za co stydět. Po téhle činnosti Hoštka jako taková byla vyhodnocená a přijeli sem zástupci ministerstva, tehdy ještě ne samostatné kultury, ale ministerstva školství a kultury. No a chtěli vědět, jak to vlastně tady můžeme takhle dělat a jak to pytlikujeme a proč je to tady možný nebo možný není. A já tehdy jsem prohlásil, víte, proč je to možný? Já tady v naší obci, když vemu rodinu ob jednoho, tak ob jednu rodinu, někdo z té rodiny s námi spolupracuje. No, někdo hraje, něco dělá. Ano, někdo hraje, někdo dělá tohle, druhý dělal ono, ale a teď s odstupem času, víte, když na ty lidi vzpomínáte. Třeba když jsme dneska šli z toho nádraží. Ano, ono totiž se vám potom stane, že i třeba to jméno vám vypadne.
A říkáte si, pro Krista Pána, jak on se jmenoval, on bydlel tamhle, nevíš, jak se jmenoval, a on dělal tadyhle to. A třeba, on to byl Standa Přáda. Nebo kdokoliv jiný. A to je to krásný. To je to krásný na té činnosti. A škoda, že nejsme tak mladí. Ty léta nechceme. Ty 50. léta ne, ale... To by nás čekaly všechny ty starosti, ale jinak... Ten život, to, že, ať to nezní nadneseně, že jsme našli jeden druhýho, že jsme měli jeden k druhému i v té zapeklité době hodně blízko, že jsme si mohli beztrestně a beze strachu cokoliv říct, to všechno bylo krásný. Opravdu krásný. A moc rádi na to vzpomínáme. Na tomto setkání měli všichni možnost si zaspívat a zatancovat při muzice pana Františka Slavíčka. Nechybělo ani malé pohuštění. Všem, kteří na setkání přišli, se zde líbilo a všude panovala pohoda a už teď se můžeme těšit na další setkání. Dodržíme slovo a před kamerou vítáme nového městského strážníka v Hoštce, pana Petra Pospíšila. Co je nutné znát a umět pro práci městského strážníka? Obnáší to kurz v délce 3 měsíců, ukončený závěrečnými zkouškami. Byla tam teorie, praxe, to se týče sebeobrany, základy práva, zákonů týkající se obecně bezpečnosti, silničního provozu a podobně. V čem spočívá vaše konkrétní činnost v našem městě? Je to především obecní pořádek, čili věci, záležitosti týkající se dopravy, týkající se pořádku v obecních prostorách, týkající se občanského soužití, klidu ve městě, obecně prostě veřejného pořádku. Můžete třeba i pokutovat nepozorné řidiče nebo přestupující zákon? Pochopitelně podle paragrafu 22 do výše 1000 korun, nicméně pravomoci městského policisty jsou omezené, čili víceméně drobnější přestupky. Našim lidem jsme už říkali, že v našem městě sloužíte sám. Řeknete nám kontakt na městskou policii v Hoštce a případně kam se obrátit v době vaší nepřítomnosti? Ano, tak bohužel tady nemáme stálou službu, nicméně pokud budu ve službě, můžou se občané obracet na telefon 725 131 878 v době mé nepřítomnosti na státní nebo městskou policii ve Štětí. A v čem vidíte smysl své práce u nás? Tak především bych chtěl říct, že bych chtěl být vidět na ulici a těm lidem pomáhat, čili něco jako za první republiky, kde byl četník, se s lidmi kontaktoval, mluvil, pomáhal jim v problémech, být prostě spojkou mezi lidmi a obecním úřadem. Takže pokud budete mít jakékoliv problém týkající se obecních záležitostí, už víte, kam se obrátit. Na městském úřadě v Hoštce se konalo jedno z pravidelných jednání mikroregionu Venkov. Jejimiž členy jsou město Hoštka, obec Vrbice, Vrutice a Drahobuz. Pravidelně se scházejí nad svými společnými projekty, které přesahují hranice všech obcí. Hlavním bodem jednání byl připravovaný ohlášený audit krajského úřadu, který přezkoumá hospodaření regionu Venkov. Nyní se v tomto vysílání vrátíme na konec letošního školního roku. Tentokrát slovo předáme do naší mateřské školy. Thank you.
zahradu. Přísaháme naši uši, na to čiší svědomí, že nebudeme do školáci, ale jenom dobrý žáci. Já doufám, že si brzo tu knížku s těmi pohádkami sami přečtete a nebudete do školy, že o prázdninách si podíváte do toho sešitu, něco si tam vyvažujete, něco si podíváte a to cvičíte. Tak rodiče, hlavně těchto dětí, my se s vámi taky loučíme, taky docela smutně, protože jsme s vámi moc dobře spolupracovali. Přejeme vám, abyste prožili ten první rok v té škole hlavně hodně klidně, bez nerváků. Myslím si, že paní učitelka Kladivová je zvládne velice dobře, že tam bude i veselo v té třídě. A my se na ně půjdeme často podívat, oni budou chodit k nám, víte, že my jsme tady pořád pohromadě. Takže užijte si to s nimi, hezké prázdniny a 1. září se sejdeme všichni před školou. Tak, nashledanou. Ještě jednou vás veme na dříve avizovaný výlet, pořádaný občanským sdružením Hoštecké děti, který se koná v pátek 31. července. Přihlásit se můžete na telefonních číslech a e-mailových adresách, které právě vidíte. Zveme vás na veřejné zasedání zastupitelstva města Hoštka, které se koná ve středu 29. července od 18 hodin v přízemí budovy městského úřadu. Další informace se týká kabelové televize v Hoštce. Jejím provozovatelem i nadále zůstává firma Pro kabel Ústí nad Labem. Nyní vás zveme na návštěvu do Vrbice. Obec se jako mnoho dalších přihlásil do soutěže o titul Vesnice roku. V minulých týdnech obcemi projížděla hodnotitelská komise a my jsme si k mikrofonu pozvali předsedu této komise pana Václava Tyla, starostu obce Vědomice, a starostku Liběšic Alenu Knobovou, členku předsednictva Spolku pro obnovu venkova. Kdo je vyhlašovatelem této soutěže a o co v této soutěži jde? Tak hlavními vyhlašovateli jsou Ministerstvo pro místní rozvoj, Spolek pro obnovu venkova České republiky a Svaz měst a obcí České republiky. Přidalo se Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo zemědělství, Ministerstvo kultury. Dále se připojuje Svaz pracovníků informačních a knihovnictví a Společnost pro zahradní a krajinářskou tvorbu. A pana předsedy hodnotící komise se zeptáme, kolik obcí z regionu, tady blízkého Litoměřicka, dejme tomu, se přihlásilo a v jakých kategoriích se soutěží? Tak abych řekl pravdu, tak tyhle soutěži v podstatě se v tom litoměřickém okrese vždy přihlašovalo nejvíc obcí. My jsme absolvujeme druhý den, včera jsme například byli na Rudnicku tady, kde jsme byli v Cíněvci, v Mětěši, byli jsme ve Straškově, teďka jsme byli v Chodounech a v podstatě teď se nacházíme ve Vrbici. Zítra jdeme na druhou stranu okresu, je tady teda skutečně nejvíc. Pokud se jedná o ty kategorie, tak samozřejmě je tam několik ocenění stuhami, dává se tam 5 stuh za vítězství v těch kategoriích, nejvyšší je ta žlutá, to už je potom ten vítěz krajského kola, který postupuje do celostátního kola. Městský úřad v Hoštce vyhlásil soutěž o nejlépe upravený dům a jeho okolí. První z průběžných hodnotících kol již proběhlo. Tříčlenná komise prošla a projela všemi kouty našeho města i obcí přilehlých. Při hudbě si udělejme každý z nás představu, co se nám líbí a co moc ne. Kde by se dalo ještě něco zlepšit? Další dvě hodnotící kola proběhnou v průběhu prázdnin a na podzim si sdělíme, jak to dopadlo, u koho se nám nejvíc líbilo. Bye.
Ještě než se v archivním okénku vrátíme o několik let zpátky, zůstaneme v současnosti a podíváme se s našimi dětmi na další ze školních výletů. Jako každý rok jsme se vydali s panem ředitelem na třídenní výlet na kolech, ale protože bylo špatné počasí, tak jsme se nakonec trmácili jen 2 dny. Při našem putování jsme se stavili v restauraci, kde jsme rychle naplnili naše nenasytné krky dobrým jídlem. Po obědě jsme znovu vyrazili na cestu, která se táhla Českým středohořím až do Holan, kde jsme si opekli buřty koupené na cestě sem a potom jsme tam i přespali. Když jsme se druhý den ráno vzbudili, rychle jsme se zbalili věci a když jsme už chtěli vyjet vstříc našim domovům, začalo najednou pršet a my jsme museli čekat, až přestane. Po chvíli déšť ustal a my jsme už bez kapky deště dojeli přes Blíževedly, Robeč, Sukorady a Radoň zpátky domů do Hoštky. Nikdo si na nic nestěžoval, snad až na pana ředitele, který s námi neměl moc trpělivosti. Takže se nám výlet i s pár přeháňkami povedl. A abychom nezapomněli poděkovat našemu panu řediteli Radovanu Rigrovi za vypůjčení kol a výbavy na ně, také panu Radkovi Novákovi za sponzorské dary a panu Jiřímu Tomáškovi za krásné fotografie. V archivním okénku zavítáme mezi naše fotbalisty. Pro upřesnění uvádíme, že záběry, které uvidíte, jsou konkrétně z utkání starých pánů z pátku 2.10.98, kde naše mužstvo hostilo staré pány z Lovosic. Hosté zvítězili 3-2. Naši staří pánové hrají okresní soutěž 2. sezónu. Letos prvně dvouklově a zatím se střídavými úspěchy. Organizačně naše mužstvo starých pánů zajišťuje pan Salač Josef Starší a jemu patří náš dík. Na dalších záběrech je možné uvidět A mužstvo dospělých, kteří v neděli 4.10. hostili mužstvo Lovečkovic. Naši pod vedením pana Víta Miroslava zvítězili 3-1. Góly za nás vsítil Jirka Chaničkovský 2 a Petr Hejkal 1. Také dále uvidíte tabulku dospělých, kde naši jsou na prvním místě. Zatím prohráli jediný zápas s Vrbicí a i přes tuto prohru by chtěli tuto sezónu postoupit. Další tabulka, kterou uvidíte, svědčí o úspěšném reprezentování žáků. Ti mají po 5 zápasech 5 výher se skóre 29-0. Nejlepším střelcem je Martin Krajník s 12 góly a poté druhý Josef Novák se 7 góly. V roce 1998 jsme navštěvovali i naše zemědělské družstvo a hovořili jsme s jeho předsedou inženýrem Václavem Sochrem a paní inženýrkou Stanislavou Pernovou. Na úplný závěr se podíváme na veřejné zasedání, které proběhlo na podzim roku 1998 na sále radnice. Bylo to poslední veřejné zasedání v tomto funkčním období. Vedením byl pověřen magistr Malimánek. Uvítal přítomné a představil hosty. Zejména pak pana inženýra architekta Zemana, tvůrce územního plánu, inženýra Mikšovského z firmy Paramo, která staví benzinovou stanici, inženýra Fibicha, jehož firma nám zde staví byty, a inženýra Sochra, nemusíme představovat, předsedu družstva všichni znáte. Celkem bylo projednáno 17 změn, které vycházely z podnětu občanů. Jednotliví občané zápětí reagovali. Jejich náměty budou zapracovány do návrhu.
zejména pak požadavek na bezpečnější přechod pro školní děti z Kochovic. Na zasedání bylo pouze asi 70 občanů. Je to škoda, protože program, i když velice rychle pokračoval a byl velice zajímavý, nemůžeme celý zopakovat. Vždyť trval téměř 2 hodiny. A co uvidíte příště? Mimo jiné setkání koňáků zavítáme do nového spůdky a podíváme se na odpoledne pro tatínky, které proběhlo v naší mateřské škole.